Ahoj, zde Vidlák, vítá vás na internetu a na YouTube a toto video je určeno lidem, kteří si zařizují bydlení, lidem, kteří si zařizují kuchyň a právě montují kuchyňskou linku a dávají tam dřez a baterii. A chtěl bych vám ukázat, jak jsem to udělal dřív já a jak se mi to neosvědčilo a jak to udělám teďko a doufám, že to bude lepší řešení. Když jsem před lety montoval pracovní desku a dával tam dřez a pákovou baterii, tak jsem to udělal tak, jak jsem to znal z domova. To znamená, takhle jsem dal dřez a tady jsem vyvrtal díru a dal jsem tam tu pákovou baterii. A jak šel čas, tak se postupně stávalo to, že ta baterie se začala kejvat a já jsem si říkal, co se to děje. A pak jsem přišel na to, že ono to tady kolem té baterie vyhnilo a ona se jednoduše začala kejvat a otáčet. A já jsem to vyřešil tím, že jsem udělal takový plechy z nerezu. Jeden jsem dal sem, druhý jsem dal takhle z druhé strany a tím jsem to tam přitáhnul a ono to tam vydrželo ještě asi 5, možná ještě víc let. A co se vlastně stalo? Ono se stalo to, že tahle ta baterie, ona dokonale netěsní a když vy ji vypnete, tak ona tady, ta voda se zřejmě vrací tím ramínkem a kapku po kapce tam ta voda kapá. Tak to je ta hlavní věc. Druhá věc je, si myslím, že člověk jak na to šahá mokrýma rukama, takže z těch rukou mu nějaký kapky jdou dolů a tam to zůstane. A třetí samozřejmě, jak mějete nádobí, tak cákáte a ono se to sem nacáká a zůstane to tam. A to způsobuje to, že ta vlhkost zaleze do té pracovní desky a ona začne hnít. A hlavní teda příčina si myslím je ta, že tady netěsní ta baterie a ono tam prostě kapka po kapce zatejká. A já jsem přemýšlel, co s tím, a napadlo mě řešení, které už se také používá. To znamená, že já tuhle tu stojánkovou baterii, já tu díru neudělám sem, já ji udělám tady do toho místa. Takhle to tam vyvrtám, tu baterii dám sem a potom, když tam nějaká voda steče, tak je mi to jedno, protože ta voda poteče takhle a takhle. Takže teďko už mám koupenou novou pracovní desku, tak tam vyříznu ty otvory, tady udělám díru a ukážu vám, jak to dopadlo a ukážu vám, jaké řešení považuji za lepší. Tak a ještě než tam namontuju tu baterii, tak vám chci ukázat takové dvě vidlákoviny, které se týkají samotné montáže dřezu. Tak za prvé, tuhle tu hranu řeznou jsem natřel barvou, protože si myslím, že když to bude natřený, tak to nebude tak nasákavý a pokud by se tam objevila nějaká voda, tak ta voda nenasaje do té desky, ale že steče dolů. To je jedna věc. A druhá věc, to těsnění se většinou lepí, nebo vždycky jsem viděl, že se to lepí tady na ten nerezový dřez a já jsem se rozhodl, že ho nalepím přímo tady na tu desku. A to sice z toho důvodu, že kdyby to těsnění třeba nedoléhalo, nebo se časem nějak unavilo, stvrdlo a udělala se tam mezírka, tak ať se ta mezírka udělá tady nahoře u toho nerezu a nedělá se tady u té desky. Tak to jsou takové dva vidlákové nápady. Ten první jsem viděl na internetu a ten s tím těsněním, ten mě napadl, tak si sami zvažte, jestli je to dobrý nápad, anebo špatný. A třetí věc, kterou udělám, možná, ještě to nemám rozhodnuté, je, že nakonec tady tu hranu zatmelím silikonem, pak to pečlivě utřu, a aby tam už opravdu nic nenateklo.
Tak, tady mám připravenou novou pracovní desku, už tady mám vyříznutý ten otvor na dřez a jak jsem říkal, já tu baterii nebudu montovat semdle, ale já ji namontuju semdle. Takže teďko potřebuju do toho nerezu vyříznout díru a dělá se to takovým prostřihávákem a já ho nemám, tak já budu muset improvizovat. Já to udělám tak, že do toho nerezu vyvrtám podle těchto třech děr tři díry dostatečně velké a takhle to tam dám. Takhle nakreslím tři díry, vyvrtám si tady tři díry, pečlivě si to rozměřím a místo jedné kulaté tam dám tři díry takové, aby tam ty hadice prolezly. Takže takhle nějak to bude vypadat. A budu vrtat postupně většími vrtáky. A teďko zkusíme, jestli to tam bude provlíknout a naaranžovat. Tak vypadá to, že díru budeme muset ještě trošku zvětšit. Tak. A teď už se to tam vešlo. Tak a teď to namontuju pečlivě, ty hadice tam pořádně utáhnu, semhle dám těsnění, takhle. Na druhou stranu dám taky těsnění, pak tam dám na druhou stranu tady ten plíšek a nakonec to utáhnu matičkou. Tak a máme hotovo, studená, teplá. A teď se podívejte, jak je tady nacákáno, tady, kolem toho. A tahle ta voda všechna by skončila na kuchyňské lince a zatýkala by tam. Tak a máme hotovo, voda teče, nikde nic nekapé. A tohle video nebylo o detailní montáži kuchyňského dřezu a baterie. Tohle video bylo o tom, že tu baterii buď to můžete přimontovat sem na tu desku, a nebo ji můžete přimontovat sem na ten dřez. A já si myslím, že ta montáž na ten dřez je lepší, takže bych vám doporučil, kupte si dřez, který tam má přímo díru a je určený k montáži té baterie. A pokud tam ta díra není, tak existuje takový vysekáváček na šroube, kterým se to dá vyseknout nebo vyříznout, a pokud ho nemáte, tak jste viděli, že si můžete i poradit improvizovaně. Sice se trošku nadřete, ale podaří se vám to udělat. A o tom je Vidlákův kanál. Sice je to kanál odborný, ale je to především kanál zábavný a také kanál o tom, jak si poradit v každé situaci. Takže odborníci, možná to děláte lépe,
a já jsem to udělal takhle a jsem s tím spokojený. Tak a já tady ještě teďko budu pokračovat, ještě tady musím zamontovat tuhle tu topicí desku, mám tady druhou část linky a za pár dnů budou Vánoce a moje dívka už je netrpělivá, protože by tady chtěla vařit a pět cukroví, takže já mám asi 2 dny na to, abych to dodělal. Takže mějte se krásně, užívejte si života, přeju vám bohatého Ježíška a pokud pod stromečkem nic nedostanete, tak to je jedno, i tak se můžete radovat a i tak můžete být šťastný. Takže mějte se krásně a ahoj!